Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO133 se věnuje názvosloví anorganických látek a navazuje na učební materiál KO132. Nejprve se pojďme podívat na víceprvkové sloučeniny, které mají v podstatném jménu příponu ID. Jaká jsou hlavní pravidla při vytváření názvosloví u víceprvkových sloučenin? První a asi nejdůležitější pravidlo je to, že na rozdíl od binárních sloučenin, kterým jsme se věnovali v digitálním učebním materiálu 132, zde nejsou pouze dva prvky, ale vyskytuje se zde více prvků. Tedy například u látky NOH máme tři prvky. U látky CA, HS2 jsou opět tři různé prvky. A u posledního příkladu ALCN3 máme také tři prvky. Tedy není zde možné použít typická pravidla, která jsme si uváděli u binárních dvouprvkových sloučenin, i když, jak uvidíme, tvorba názvosloví je velmi podobná. Totiž platí, že první prvek v této víceprvkové sloučenině je opět kladný. Tedy má menší elektronegativitu než centrální prvek elektronegativní části, to je ta druhá část. Vystupuje se svým oxidačním číslem, které je kladné, a budou se na něho vztahovat vodočkovy přípony. Druhá část, která je tvořena více prvky, dohromady vystupuje jako záporná. Proto máme znázorněnu elektropozitivní část pomocí závorky, kde dáváme najevo, že musíme pracovat s celkem. Pokud bychom se tedy podívali na rozdíly mezi víceprvkovou sloučeninou a binární dvojprvkovou, tak vlastně v oblasti elektropozitivní části žádný rozdíl nevidíme. Je to sodík s oxidačním číslem 1+, proto přídavné jméno této látky bude sodný. Rozdílnost je v elektronegativní části, protože u víceprvkové je elektronegativní část tvořena dvěma prvky a v případě binární pouze jediným prvkem. Například u chloru víme, že pokud je v binární sloučenině elektronegativní, tak se taková látka nazývá chlorid. Je tam ta koncovka ID. U hydroxidu můžeme už zapsat, že je zde nějakýsi pojem hydroxid, kde se vzal. Jde o to, že víceprvkové sloučeniny mají také své určité názvy, které se odvozují právě podle toho, jaké uskupení těch prvků vzniklo. Tedy kdybychom to celé chtěli ještě jednou porovnat, tak vidíme, že elektronegativní část bude podstatným jménem se zakončením ID a elektropozitivní bude klasické přídavné jméno, které bude zakončeno podle toho, jaké oxidační číslo přísluší danému prvku. Tedy můžeme se podívat na typické názvy pro elektronegativní části a pro víceprvkové. Tedy obdoba toho, co jsme si říkali u binárních, jako bylo chlorid, nitrid, fosfit. V případě víceprvkových vidíme, že je-li elektronegativní částicí OH, tak vždy bude mít oxidační číslo 1-, a budeme nazývat tuto elektronegativní část hydroxid. Vpravo vidíme příklad NaOH. OH je vždy 1-, Na je 1+, a máme tedy hydroxid sodný. Další částicí je SH. Vždy se bude vyskytovat SH jako 1-. Celá ta skupina SH je dohromady 1-, a nazýváme tuto skupinu hydrogen sulfid. CN je také 1-, nazýváme skupinu kyanid.
NH2 je také jedna mínus a nazýváme skupinu amid. V případě NH dochází k náhradě dvou vodíků, proto je celá skupina NH2 mínus a její název je imid. Komplikovanější je částice N3, to celé jedna mínus. Znamená to, že máme tři zapojené dusíky, které dohromady vystupují jako elektronegativní složka jedna mínus a je možné k této složce připojit nějaký elektropozitivní prvek. Částice N3 jedna mínus se nazývá azid. A pozor, abychom si ji nepletli s částicí N3-, což je nitrit, ale nitrit patří do dvouprvkové sloučeniny, protože je tam dusík a tento dusík se spojuje s nějakým druhým prvkem. Ovšem azid má tři dusíky, které dohromady tvoří elektronegativní složku s nábojem 1-. Poslední elektronegativní složku, kterou si uvedeme, jsou dva spolupropojené kyslíky, které mají dohromady oxidační číslo 1-, a takovouto látku nazýváme peroxid. To jsme si popsali několik elektronegativních částí. Ovšem podívejme se a spíše si zopakujme, jak pojmenováváme elektropozitivní části, kdy název elektropozitivní části je složen z názvu prvku a přípony, která je dána oxidačním číslem, které má příslušný prvek v elektropozitivní části molekuly. Tak získáváme votočkový přípony ni, natý, itý, ičitý, ečný nebo ečný, ový, istý, ičelý. No a nezbývá, než se podívat na několik typických příkladů, které nám pomohou v praxi ukázat, jak vytváříme u víceprvkových sloučenin názvy anebo naopak z názvu vzorce. Máme zde látku CaOH2. Rozdělíme si ji na dvě části, abychom oddělili elektropozitivní a elektronegativní část molekuly. Kde není žádný stechiometrický koeficient, dopíšeme jedničku. Stechiometrické koeficienty přepíšeme do kříže jako oxidační čísla a protože víme, že OH skupina je opravdu 1-, tak můžeme rozhodnout, že oxidační číslo je v pořádku. Přepíšeme dvojku a dostaneme u vápníku oxidační číslo 2+, což je taky pravdivý údaj. Elektronegativní složka tvoří podstatné jméno a v přehledu jsme si řekli, že OH je takzvaný hydroxid. A elektropozitivní složka vytváří přídavné jméno, je dáno názvem daného prvku, což je vápník a přípony, dvojka plus značí příponu natý. Tedy látka se nazývá hydroxid vápenatý. Další látkou máme AlN3, to celé třikrát. První věc, kterou uděláme, rozdělíme si molekulu na kladnou a zápornou část. Kde nemáme žádný koeficient, dopíšeme jedničku. Převedeme stechiometrické koeficienty do kříže jako oxidační čísla. Zjistíme, že N3 je dohromady 1-, a to je pravda. Takže můžeme přenést i trojku, abychom u hliníku dostali 3+. Elektronegativní složka se potom přepíše jako částice, která tvoří podstatné jméno. A zvláště v tomto případě je důležité si uvědomit, že se jedná o tři za sebou zapojené dusíky, které mají dohromady oxidační číslo 1-. Tedy není to nitrit, který má oxidační číslo 3-, ale jsou to tři dusíky s celkovým oxidačním číslem 1-. A takovou částici nazýváme azid. No a přidáme přídavné jméno, které je dáno elektropozitivním prvkem, což je hliník a koncovka itý, protože u hliníku je 3+. Látka je azid hlinitý. Opačně, kdybychom měli vytvořit z názvu vzorec, tak máme zde kyanid sodný.
Nejprve zapíšeme do kříže symboly této víceprvkové sloučeniny. Kyanid je CN, částice. Vytvoříme závorku, abychom dali najevo, že je to víceprvková elektronegativní část. Sodný Na. Pokud jde o oxidační čísla, sodný Ni 1+. A CN částice, tak jak jsme si dnes ukázali, má oxidační číslo 1-. Oxidační čísla převedeme do kříže jako stechiometrické koeficienty, tedy CN bude dohromady jednička a sodík také. Výslednou látku můžeme zapsat jako Na1, CN1, kdy závorku zde uvádíme, abychom zdůraznili víceprvkovost. No a protože podle dohody se jedničky nepíší, tak je také zrušíme. Další látkou může být imid litný. Rozdělíme si podstatné jméno, přídavné jméno. Podstatné jméno píšeme jako druhé v pořadí a konkrétně imid je NH skupina. A přídavné jméno píšeme jako první a jedná se o litium. Připíšeme oxidační čísla. Víme, že NH je 2- a litný ní koncovka symbolizuje 1+. Nyní můžeme přepsat oxidační čísla opět jako stechiometrické koeficienty, získáváme poměr 2:1 a výsledná látka je Li2 NH1. Ale protože jedničky se nepíšou, tak také tuto jedničku z názvu vymažeme. Dalším zástupcem víceprvkových sloučenin jsou kyslíkaté kyseliny. A tedy podívejme se na pravidla a způsoby, jak můžeme poznat názvosloví těchto látek. Podívejme se na základní pravidla, která jsou spojená s kyslíkatými kyselinami. První a jasné pravidlo říká, že prvním prvkem ve vzorci bude vždycky vodík. Tedy dohodou je určeno, že pokud uvidíme u sloučeniny vodík na prvním místě, a je to tříprvková sloučenina, a splníme i druhé pravidlo, že posledním prvkem té sloučeniny je kyslík, tak si můžeme být jistí, že se jedná o kyslíkatou kyselinu. Nemusí být vodík jediný, může jí být více, jak vidíte, jeden nebo dva a u kyslíku máme 1, 5, 4. Název kyseliny a její zařazení určujeme podle centrálního prvku, který má své oxidační číslo a určí tak název příslušné kyslíkaté kyseliny. U prvního případu je to chlor, u druhého je to jod a u třetího síra. Co je v našem případě důležité, je uvědomit si oxidační čísla. Kyslík bude mít v kyselinách vždycky oxidační číslo 1-, ať se děje, co se děje. A vodík bude mít v kyselinách vždycky oxidační číslo 1+. Nikdy tomu nemůže být jinak. Zatímco oxidační čísla těch centrálních prvků se mohou měnit podle toho, v jakém oxidačním stupni bude příslušná látka. Zde máme ukázku jednotlivých oxidačních čísel u chloru. Bez ohledu na to, jestli budeme řešit, že existuje ta látka nebo neexistuje. Úkolem tohoto slajdu je jenom ukázat, jak se mění názvy podle oxidačních čísel. Tedy, jestliže chlor by v kyselině měl oxidační číslo 1, tak by se jednalo o kyselinu chlornou. Je-li to dvojka, chlornatá. Trojka chloritá, čtyřka chloričitá, pětka chlorečná, šestka chlorová, sedmička chloristá, osmička chloričelá. Tedy je vidět, že názvosloví kyseliny je opravdu určené právě tím centrálním atomem a jeho oxidačním číslem. No a můžeme se tedy podívat na některé příklady kyslíkatých kyselin, na to, jak z názvu vytváříme vzorec a ze vzorce naopak název. První látkou je kyselina chlorná. Víme, že je to kyselina. To znamená, že jestliže je to
chlorná kyselina, tak centrálním atomem bude chlor, první musí být vodík a poslední kyslík. To je dáno přímo v názvu. Zapíšeme oxidační čísla. Kyslík vždycky 2 minus kyselině, vodík vždycky 1 plus. A chlor, protože je to koncovka na chlor na, tak musí mít chlor oxidační číslo také 1 plus. Nyní se podíváme na stechiometrické koeficienty. Ty určíme tak, že sečteme kladná oxidační čísla, 1 plus 1 je 2. Dvojku si přeneseme ke kyslíku a vydělíme oxidačním číslem kyslíku, což je 2. 2 děleno 2 je 1. Ovšem jednička se nepíše, tedy pokud přepíšeme výsledný vzorec, máme vzorec HClO. Další látka, kyselina manganata. Podobně jako v předchozím případě, najdeme název centrálního prvku, což je mangan, a přípona nata. Ta symbolizuje oxidační číslo 2+. Je to kyselina, tedy první prvek je vodík, centrální víme, že je mangan, a poslední, třetí prvek této tříprvkové sloučeniny kyslík. Vodík 1+. Kyslík určitě 2 minus a mangan vzhledem k příponě bude v kladných hodnotách 2. Nyní se musíme opět podívat na stechiometrické koeficienty. Sečteme tedy kladné oxidační čísla, dostáváme 1 plus 2 je 3. Trojka je liché číslo. To není možné vydělit 2. Proto nám nezbývá, než doplnit množství vodíků, což jsme právě teď udělali. Tím se změní součet na 2x 1 plus 2, protože už máme 2 vodíky. A tento součet v kladných hodnotách nám dává 4. 4 si následně přepíšeme ke kyslíku a vydělíme ji oxidačním číslem kyslíku, což je 2, a dostáváme výsledek 2. Tento výsledek říká, že musíme mít ve struktuře 2 kyslíky. Tím jsme získali vzorec kyseliny manganaté H2MnO2. Přeskočíme k třetímu názvu a to je kyselina chlorita. Nejdříve najdeme centrální atom, to je chlor. Přípona, která je zde, je ita. Zapíšeme symboly kyseliny. První je vodík, poslední je kyslík. Připíšeme oxidační čísla. U vodíku 1 plus, u kyslíku 2 minus. A protože je to chloritá ita kyselina, tak chloru přidáme oxidační číslo 3 plus. Sečteme všechny oxidační čísla, která jsou kladná, tedy 1 plus 3, dostáváme 4, což je dobře, protože je to sudé číslo. 4 vydělíme oxidačním číslem kyslíku, 4 děleno 2 je 2 a máme výsledný vzorec kyseliny chlorité HClO2. Pokračujeme další kyselinou, což je kyselina uhličitá. Kyselina uhličitá, základ této látky je uhlík, přípona je ičitá. Můžeme tedy na základě těchto údajů zapsat prvky, které tvoří tuto tříprvkovou sloučeninu. Vodík jako první, uhlík jako centrální a kyslík jako poslední. Kyslík 2 minus, vodík 1 plus a uhlík, protože koncovka je ičitá, musí být 4. Sečteme oxidační čísla v kladné části, tedy 1 plus 4. Výsledek tohoto součtu je 5. To je číslo liché, tedy nedělitelné 2, proto není možné tento vzorec vytvořit a musíme přidat k vodíku 2.
V této chvíli už máme součet 2x1 plus 4, což je 6. Šestka je dělitelná dvěma, tedy provedeme toto dělení. 6 děleno dvěma, dostáváme výsledek 3. A tuto trojku pak přepíšeme ke kyslíku a dostáváme vzorec kyseliny uhličité H2CO3. Vždy můžeme udělat kontrolu v tom, jestli je ta molekula dohromady neutrální. Kyselina chlorečná, podobně jako v předchozích případech, máme opět centrální atom chlor. Ovšem tentokrát je jiná přípona, je to ečná. První vodík, centrální chlor, kyslík poslední, stále ta sama oxidační čísla, 2 minus, 1 plus, ovšem u chloru teď budeme mít oxidační číslo 5 plus. Sečteme kladná oxidační čísla, 1 a 5 dává 6, 6 je sudé číslo, tedy vydělíme dvěma a dostáváme výsledek 3 a tento výsledek přepíšeme ke kyslíku. Výsledný vzorec kyseliny chlorečné je HClO3. Další kyselinou je kyselina sírová. Základním centrálním prvkem kyseliny je síra a koncovka ová. Každá kyselina má první vodík a poslední kyslík, tedy ani sírová nemůže být výjimkou. Každá kyselina má oxidační čísla u kyslíku 2 minus u vodíku 1 plus, taktéž napíšeme zde. A protože je sírová, tak oxidační číslo síry je 6. Sečteme kladná oxidační čísla a dostáváme 7. To je liché číslo, tedy nemůže tento vzorec takto vypadat. Je třeba, abychom přidali 2 k vodíku, tím se změní součet na 2x1, 2 vodíky, plus 6 u síry, výsledkem je 8. Vydělíme 8 dvojkou, protože kyslík má oxidační číslo 2, získáváme číslo 4, které patří právě ke kyslíku. No a výsledkem je velmi známý vzorec kyseliny sírové H2SO4. Postupujeme k dalším a vyšším oxidačním číslům, a to konkrétně ke kyselině jodisté. Zde je centrálním atomem jod, ale přípona je istá. Zapíšeme prvky, tak jak v kyselině mají být, vodík, jod, kyslík, oxidační čísla, 2 minus, 1, a protože je istá, tak zde bude 7 u jodu. Souvisí to pochopitelně s příponou. Tak. Sečteme kladná oxidační čísla, 1 a 7 poskytuje a dává 8, je to sudé, perfektní, vydělíme 2, což je oxidační číslo kyslíku, získáváme 4 a máme vzorec kyseliny jodisté HiO4. Přicházíme k poslednímu oxidačnímu číslu, které se může vyskytovat u kyselin, a to konkrétně u příkladu kyseliny osmičelé. Jako centrální prvek se nám nabízí prvek osmium a přípona ičela symbolizuje oxidační číslo 8. Zapíšeme jednotlivé symboly prvků, oxidační čísla, která jsme několikrát už opakovali, 2 minus a 1 plus, ale tentokrát máme prvek s 8. Sečteme kladná oxidační čísla, 1 plus 8, a získáváme číslo 9, které je liché a nedělitelné dvěma, proto není možné užít tento typ vzorce a musíme přidat k vodíku 2. Pokud to uděláme, máme součet 2x1 plus 8 a to je 10. Desítka je dělitelná dvěma, proto také desítku dvěma vydělíme. Dostáváme výsledek 5 a to je stechiometrický koeficient, který patří ke kyslíku. Poslední tedy vzorec, který souvisí s tvorbou právě vzorců z názvu, bude H2OSO5.
a to odpovídá taky srně osmý čele. Zde jenom ještě rychlý pohled, jak by vypadaly jednotlivé vzorce u kyseliny, která by byla tvořena pouze chlorem ve všech možných oxidačních stupních, kde hezky vidíte, jak se střídá právě jeden vodík, dva vodíky, jeden vodík, dva vodíky a jakým způsobem roste počet kyslíků ve struktuře. Na základě této informace můžete vytvořit jakoukoliv kyselinu. Jediné, v čem se bude lišit ta kyselina, je to, že tam nebude chlor na, ale bude tam třeba brom na. Nebude to chlorita, ale bude to třeba bromita. Nebude chloričita, ale uhličita. Ale postup je úplně stejný. Teď se zkusíme na názvosloví podívat z opačného konce, tedy jednotlivé vzorce budeme převádět na názvy. První kyselina, se kterou si pohrajeme, je H2SO3. První, co uděláme, je popis oxidačních čísel u prvků, kterých víme, jaké je oxidační číslo, a to je kyslík, kde je určitě 2 minus, a vodík, kde je 1 plus. Vynásobíme stechometrický koeficient kyslíku s oxidačním číslem kyslíku a máme výsledné číslo 6. Od 6 odečteme počet vodíků s oxidačním číslem, tedy 6 minus 2 krát 1, a dostaneme 4. A právě 4 je oxidační číslo, které náleží tomu centrálnímu atomu síře. Pojmenování potom je složeno z názvu kyselina, protože má vodík a kyslík. Následně připíšeme centrální atom, to je síra, a koncovku, která souvisí s oxidačním stupněm 4, a to je ičita. Pokud propojíme všechny tyto údaje dohromady, dostáváme název, že se jedná o kyselinu siřičitou. Důležité je vždy si uvědomit to, že musíme brát v úvahu počet jednotlivých vodíků. Další látkou je HNO2. Zase na začátku je označení oxidačních čísel, kyslík minus 2, vodík 1 plus. Vynásobíme stechometrický koeficient kyslíku s oxidačním číslem, 2 krát 2 je 4. A odečteme počet vodíků násobený oxidačním číslem vodíku, což je v tomto případě jeden vodík, oxidační číslo je 1, tedy 4 minus 1, výsledek je 3, a to je právě oxidační číslo dusíku. Název už je potom jednoduchý, jedná se o kyselinu, centrálním atomem je dusík a přípona, která je dána oxidačním číslem 3+, je přípona ita. Při spojení těchto údajů dostáváme kyselinou dusitou. Můžeme přeskočit na další kyselinu, konkrétně zde máme HVO3. Jako v předchozím případě oxidační čísla, kyslík vždycky 2 minus, vodík 1 plus. Spočítáme si, jak to vypadá se součinem u kyslíku. 3 krát 2 je 6, 3 stechiometrický koeficient, 2 oxidační číslo. 6 minus 1 vodík je 5. No a získali jsme oxidační číslo, které má mít vanad. Propojíme všechny známé informace, které u této kyseliny máme. To, že je to kyselina, to víme, protože prvním prvkem je vodík a posledním prvkem je kyslík. Centrální atom je vanad. A koncovka spojená s pětkou je koncovka ičný, ečný. Podle toho, jak bude tento výraz znít. No a protože vanadičná zní lépe než vanadečná, tak můžeme uzavřít název H2O3 jako kyselina vanadičná. H2OS5 je další z kyselin, které si ukážeme. Začínáme standardně oxidačními čísly,
kyslík 2 minus, vodík vždy 1 plus. 5 krát 2 je 10. Tím jsme získali součin v elektronegativní části. Odečteme počet vodíků 10 minus 2 krát 1. 2 vodíky, oxidační číslo vodíku 1. A máme osmičku. Osmička je tedy oxidační číslo, které náleží centrálnímu atomu, což je osmium. Poslední částí už je jen vytvoření názvu. Název se skládá z informace, že se jedná o kyselinu, že centrálním atomem je osmium a že přípona, kterou máme přidat této kyselině, je ičela. Vyhodíme ium, necháme pouze základ názvu prvku a získáváme správný název, že se jedná o kyselinu osmičelou. Vytváření názvu kyseliny nemusí být vždy tak jednoduché, jako jsme si uvedli v předchozích případech. Existují ještě takzvané hydrogen kyseliny a polykyseliny. Čím jsou zvláštní? Tak zaprvé hydrogen kyseliny jsou takové, u kterých máme více než dva vodíky ve struktuře. Vidíme to na prvním příkladě, kde se ve struktuře objevují tři vodíky. V druhém příkladě máme dokonce čtyři vodíky. Pokud jsou ve struktuře pouze dva vodíky, tak neudáváme tu informaci, že se jedná o hydrogen kyselinu, i když de facto zakázané to také úplně není. V případě, že máme polykyseliny, tak se jedná o takové kyseliny, u kterých máme v případě centrálního atomu stechiometrický koeficient jiný než jednička. Tedy u prvního příkladu to není arzen, je tam jenom jednou, ale u druhého příkladu máme fosfor dvakrát, u třetího příkladu máme křemík dvakrát. Velmi běžná je kombinace obou faktorů zároveň, tedy máme jak větší počet vodíků, tak i větší počet těch centrálních atomů. Tedy můžeme vlastně kombinovat názvy navzájem. Při označování jednotlivých kyselin vždy vycházíme z pravidla, že kyslík, ať se děje, co se děje, je 2 minus a vodík je 1 plus. Také si musíme uvědomit, že počty, které jsou zde uváděné, tak se popisují ne českými slovy jako 3 vodíky, 4 vodíky, ale pomocí výrazu tri, tetra, penta, hexa, hepta, okta, nona, deka, undeka a dodeka. Tyto násobné číslovky si musíme pamatovat. První kyselina, na kterou se podíváme, je kyselina trihydrogen fosforečná. Centrálním atomem a základem je fosfor. Předpona trihydrogen a koncovka přípona ečná. Napíšeme prvky, je to kyselina, tedy vodík jako první, kyslík jako poslední a centrálním atomem je fosfor. Předpona trihydrogen dává příkaz, že ve struktuře musí nutně být tři vodíky. Trihydrogen musí tam být tři vodíky. Přípona ečná říká, že fosfor bude mít oxidační číslo 5+. Kyslík má vždy 2 minus, vodík má 1 plus. Tam nemůže být jiné možnosti. Sečteme kladná oxidační čísla 3 krát 1 plus 5. A dostaneme výsledek 8. Musí to být cudé číslo, vydělíme oxidačním číslem kyslíku, abychom dostali stechiometrický koeficient, který patří ke kyslíku. No a máme vzorec kyseliny trihydrogen fosforečné H3PO4. Pojďme na další kyselinu. Máme zde příklad kyseliny trihydrogen arzenité. Najdeme opět hlavní název, tedy kyselina bude založena na centrálním atomu, což bude arzen. Předpona je zde trihydrogen, přípona ita. Protože je to kyselina, první je vodík, poslední je kyslík. Rozkaz říká trihydrogen, tedy musím napsat
3 vodíky, 3 hydrogen. A taky vím, že oxidační číslo vodíku je 1 plus. Přípona ITA, k arzenu napíšu 3. No a musím už jenom zjistit, kolik mám v té struktuře kyslíku. Zapíšu všechna kladná oxidační čísla, 3 vodíky, 3x 1, plus 3, to je oxidační číslo arzenu a mám 6. Tu 6, která mi vyšla, vydělím oxidačním číslem kyslíku, 6 děleno 2 jsou 3. A máme hotový vzorec H3 ASO3, tedy kyselina trihydrogen arzenitá. Další látkou je H3BO3, tedy teď se budeme snažit naopak ze vzorce vytvořit název. Na začátku oxidační čísla, kyslík 2 minus, vodík 1. Podíváme se na celkový součin u záporné části molekuly, což je 3x 2, máme 6. Od 6 odečteme vodíky, 3x 1, 3 vodíky a každý má oxidační číslo 1. A dostávám výsledné oxidační číslo 3, které patří právě k boru. A nyní už stačí název. Musím nejdříve dát informaci, že ve struktuře jsou 3 vodíky. Proto tam bude předpona trihydrogen. Kdybychom to neřekli, tak bychom dostali úplně jinou látku, protože bychom tam mohli nechat pouze jediný vodík. Potom musíme přidat do názvu informaci, že centrálním prvkem je bor a že jeho oxidační číslo je ITA. Při spojení všech těchto výrazů dohromady a informace o tom, že je to kyselina, dostáváme závěr, který říká, že H3BO3 je kyselina trihydrogen borita. Jako kontrolu můžeme použít i pravidlo, že celá molekula musí být neutrální, tedy 3x1 plus 3 je dohromady 6 plus a 3x2 minus je 6 minus. Další látka H4SiO4, kyslík 2 minus, vodík 1 plus. Podíváme se na záporné hodnoty, 4x2 je 8. Od 8 odečteme vodík, 8 minus 4x1, výsledek je 4. Tato čtverka říká, že oxidační číslo centrálního křemíku je 4 plus. Spojíme všechny údaje, které plynou z toho vzorce. Na začátku mám 4 vodíky. 4 je v násobcích tetra, vodík je hydrogen, proto začíná název tetrahydrogen. Centrálním atomem je křemík, musím tedy k názvu tetrahydrogen přidat křemík. A koncovka je 4+, a to je ičitá. Pak máme tedy tetrahydrogen křemičitou kyselinu. Další látka je kyselina disírová, tedy síra jako centrální atom, přípona ová a informace o násobku di, tedy že budeme mít v té struktuře 2 síry. Je to kyselina, tedy vodík první, kyslík poslední, a přímo je v názvu řečeno, že musí být 2 síry. Oxidační číslo kyslíku 2 minus, vodíku 1 plus, a protože je koncovka ová, tak musí být síra 6+. Sečteme si oxidační čísla u kladných hodnot. 1 plus 2x6, pozor, 2 síry, proto 2x6, dostáváme výsledek 13. To je však liché číslo, takže není možné vytvořit vzorec. Musíme přidat k vodíku 2. Tím se součet kladných hodnot změní na 2x1, 2 vodíky, plus 2x6, 2 síry a výsledkem je 14. 14 je sudé číslo, takže tu 14 vydělíme oxidačním číslem kyslíku. 14 děleno 2 je 7.
A tuto sedmičku připíšeme ke kyslíku a získali jsme tak vzorec kyseliny D sírové H2S2O7. Opět jako kontrola může sloužit to, že celková molekula musí být neutrální. Kyselina tetraboritá. Bor jako základ celé kyseliny, centrální prvek, ita jako přípona a tetra násobící předpona, která nám říká, kolik těch borů ve struktuře musíme mít. Protože je to kyselina, první vodík, poslední kyslík a přidáme tam tu informaci ze zadání 4 bory, tetraborita. Kyslík 2 minus, vodík 1 plus a protože je přípona ita, tak bor musí mít oxidační číslo 3 plus. Sečteme kladné hodnoty, jednička je pro vodík a 4 krát 3 jsou 4 bory. Opět je zde problém v tom, že nám vyjde dohromady liché číslo, což nejde. Přidáme dvojku k vodíku a nyní už je to 2x1 plus 4x3 a ve výsledku máme 14. 14 vydělíme oxidačním číslem vodíku, tedy 14 děleno 2, získáváme 7, no a máme výslednou látku nebo výsledný vzorec H2B4O7, což je právě kyselina tetraboritá. V této látce máme H2SI2O5, to znamená, zkusíme naopak z vzorce vytvořit název. Oxidační čísla kyslíku vodíku známe. Podíváme se na součin záporných hodnot, 5x2 je 10 a od této desítky odečteme vodíky. 10 minus 2 je 8, ale to ještě nepatří ke křemíku, protože jsou 2, proto musíme osmičku vydělit dvěma a až tento výsledek 4 je oxidační číslo křemíku. Pojmenujeme tuto látku. Víme, že centrálním atomem jsou dva křemíky, proto to musí být kyselina D. Tak, přesně, kyselina D. A křemík musí mít příponu, která souvisí se 4+, a to je ičitá. Nyní tedy vidíte správný název, kyselina D křemičitá. Další látkou je H2CR2O7. Začínáme opět oxidačními čísly. 2 minus kyslík, 1 plus vodík. Vytvoříme si součin u záporných hodnot. 2x7 je 14. Od 14 odečteme vodíky. 14 minus 2x1 je 12. Ovšem, toto 12 ještě není oxidační číslo, protože máme dva chromy, tak 12 musíme vydělit dvěma. Výsledkem je 6 a právě tato šestka je oxidační číslo, které náleží k atomu chromu. Pojmenování. Ve struktuře kyseliny mám dva chromy, což se musí objevit v názvu příslušné kyseliny. Proto se jedná o kyselinu di, chrom, který musí mít příponu, která souvisí s oxidačním číslem 6, a to je ová, proto kyselina dichromová, to je název vzorce H2CR2O7. No a přecházíme na kombinaci. Máme kyselinu tetrahydrogen difosforečnou. Základem kyseliny je fosfor. Máme zde násobnou předponu di, předponu tetrahydrogen a právě ta přípona ečná. Je to kyselina, tedy vodík, centrální atom a kyslík. A ze zadání víme, stopro tam musí být 4 vodíky, určitě tam musí být 2 fosfory, proto tetrahydrogen difosforečná. Oxidační čísla, kyslík, vodík, pořád to samé. U fosforu vidíme příponu ečná, proto 5.
Podíváme se nyní na součet všech oxidačních čísel v kladných hodnotách. 4 vodíky, tedy 4 krát 1, 2 fosfory, 2 krát 5, to je dohromady 14. Sudé číslo, perfektní, dělíme oxidačním číslem kyslíku, 14 děleno 2, 7. A to je stechometrický koeficient, který patří ke kyslíku. Kyselina tetrahydrogen difosforečná pak bude mít vzorec H4, P2, O7. Další kyselinou, která kombinuje to, že je to hydrogen kyselina a zároveň polykyselina, je kyselina hexahydrogen hexavolframová. Základem je wolfram, který má násobnou předponu hexa, dále předponu hexahydrogen a koncovku příponu ova. Kyselina, proto první vodík, poslední kyslík. Wolfram je 6x, proto je tam hexa wolframová. A vodíku musí být taky 6, hexahydrogen. Oxidační číslo vodíku 1 plus, kyslíku 2 minus. Podíváme se na celkový součet pro kladná oxidační čísla, ale to si ještě musíme označit, že wolfram je v oxidačním stupni 6+, protože přípona je ová. Máme 6 vodíků, proto 6x1, plus 6 wolframů, 6x6. Výsledným součtem je tedy hodnota 42. Je to sudé, tedy můžeme dělit oxidačním číslem kyslíku, to je 2, a dostáváme stechiometrický koeficient pro kyslík 21. 21 pak přepíšeme ke kyslíku a získali jsme tak výsledný vzorec pro kyselinu hexahydrogen hexavolframovou H6V6O21. Pokud bychom naopak chtěli ze vzorce určit název, tak tady máme příklad H4B6O11, kyslík má oxidační číslo 2-, vodík oxidační číslo 1+, no a musíme dopočítat oxidační číslo boru. Nejdříve se podíváme na záporné hodnoty, 11x2 dává číslo 22, odečteme od 22 vodíky, 22 minus 4x1 a dostáváme výsledek 18. To však není oxidační číslo, protože těch borů je tam 6. Proto 18 musím dělit 6 a dostávám výsledek 3. To je právě oxidační číslo boru, které k tomuto boru zapíšu. No a teďka už látku mohu pojmenovat. Na začátku je předpona, která hovoří o tom, kolik vodíků se ve struktuře kyseliny vyskytuje. Máme 4 vodíky, proto je to tetrahydrogen. Pak musí být násobná předpona, která říká, kolik je tam centrálních atomů a je jich tam 6. Proto to bude hexa. Centrálním atomem je bor, přidáme bor a příponu, která je dána oxidačním číslem boru, a to je ita. No a názvem tedy je tetrahydrogen hexaborita kyselina. Posledním vzorcem tohoto digitálního učebního materiálu je H5P3O10. Kyslík oxidační číslo 2-, vodík 1+, jako u každé kyseliny, kterou jsme řešili, a je nutné dopočítat oxidační číslo fosforu. Podíváme se na součin v záporných hodnotách. 10x2 je 20. Odečtu od 20 počty vodíků 5x1. Výsledek je 15. Ovšem to není oxidační číslo, protože fosfory mám 3. 15 dělím 3. Dostávám 5 a to je teprve oxidační číslo, které patří k fosforu. Nyní musím všechny informace, které jsme zjistili, vložit do názvu. První je předpona 5 vodíků, proto pentahydrogen, 3 fosfory, proto trifosfor a přípona 5+, říká, že je to ečná
a máme výsledný název kyselina pentahydrogen trifosforečná.